Dobrý den, přátelé. Týden uběhl jako voda a protože je pondělí, tentokrát 27. března, tak je tu další monitor. 27. března rok co rok slaví své jmeniny ty, které nosí jméno Dita, což je sice jednoduché, ovšem praktické jméno, ve kterém se skrývá mnoho síly. Dle významu jména jsou všechny životní boje Dity šťastné, zřejmě jde o silnou a úspěšnou ženu. Ženské křestní jméno Dita má zřejmě hebrejský původ. Jednalo by se o severskou podobu jmen Judita či Edita, do češtiny by se tak přebírala jejich domácká zkrácenina. Významově by se pak jméno překládalo jako židovka ze jména Judita nebo šťastný boj, zejména Edita. Jméno Dita však může mít také germánský původ, a dle některých teorií výkladu jde o zkráceninu germánských jmen Dietlied a Dietmut. To znamená, každý či každá si vyberte to, co je vám nejbližší, potažmo nejsympatičtější. U nás je nositelek tohoto jména 4952. Jedná se o 118. nejčastější jméno uvedené ve jméné statistice a má sice nepatrnou, ale přece jen vzestupnou tendenci. A nezapomeňme na to, že dnes mají také svátek Robertové. A abych to celé doplnil, tak dnes je také světový den divadla a navíc je dnes takový zajímavý a veskerze sympatický mezinárodní den, totiž mezinárodní den whisky. Posilnění viskou jdeme na skok do historie. Roku 1357 za účasti císaře a krále Karla IV. byl slavnostně otevřen hrad Karlštejn. Stavba trvala pouhých 9 let, základní kámen byl totiž položen 10. června 1348. Teď tu mám něco pro ty, kteří mají problém s motorikou prstů. V roce 1790 si angličan Harry Kennedy nechal patentovat zavazování bod tkaničkami. roku 1907 první Českomoravská strojírna a Ringhoferová strojírna podepsali smlouvu o založení společné továrny na výrobu automobilů. Po rozchodu partnerů v prosinci 1908 se stala automobilka postavená v sousedství první strojírenské strojírny jejím majetkem. V roce 1929 z KSČ na protest proti jejímu vedení vystoupili významné kulturní a umělecké osobnosti, například Stanislav Kostka Neumann, Ivan Olbracht, Marie Majerová, Jaroslav Seifert a další – šlo o tzv. Manifest 7. Většina z nich se později do KSČ vrátila. Teď tu mám něco pro fandy pražských klokanů. To v roce 1932 byl slavnostně otevřen Danerů stadion, dnes známý jako Dolíček nebo také Dolíček. První utkání v Dolíčku proběhlo 27. března 1932 před návštěvou 18 000 diváků. Tehdy byl sehrán slavnostní dvojzápas Bohemian Slavia a Viktoria Žižkov Teplice FK. Autorem první branky na novém stadionu byl slávista Francí Svoboda, který odměnou za tento historický gól dostal zlaté hodinky. V roce 1945, 14. února, při bombardování Prahy americkými vzdušnými silami ve zkratce USAF, dopadla na stadion Dělíčku letecká puma, která vytvořila v rohu hřiště a ochozů k stání vpravo od hlavní tribuny velký kráter. Ovšem již za dva týdny na to se zde hrál přátelský zápas. Ale pojďme dál, do roku 1960. To byla poprvé namíchána kofola. Tuto první limonádu kolového typu u nás měl na svědomí tým z výzkumného ústavu přírodních léčiv v Praze pod vedením Zdeňka Blaška. Dnes, když při retroakci jistého maloobchodního řetězce vidím etiketu s nápisem Kofola, originál recípe, tak se musím jen ošklíbnout. Tenkrát tu Kofolu sladili cukrem. Dnes do toho cpou i fruktózo-glukózový syrup, tak jaká pak originální receptura, že? Tak dál. Roku 1991 byl Miloslav Vlk jmenován pražským arcibiskupem. Tady si neodpustím jednu jedovatou poznámku. V zemi, kde se může Vlk stát arcibiskupem, je všechno možné. Třeba i církevní restituce, aby se jim lépe pečovalo o duše. A teď je na řadě rok 1997 to český film Kolia režiséra Jana Svěráka získal nejvyšší ocenění Americké akademie filmového umění a věd Zlatého Oscara za nejlepší zahraniční film. Český film získal tuto prestižní cenu naposledy v roce 1966 za ostře sledované vlaky Jiřího Mencla. No a nakonec z historického okénka tu mám rok 1998. To Americký úřad pro výživu a léky FDA schválil distribuci tabletek proti mužské impotenci s názvem Viagra. Ocitli jsme se pomalu a jistě na konci dnešního úvodu, takže už jen dodám, že dnes to máme bez tak už uvedu jen teploty vztahující se ku dnešnímu dni. Nejtepleji bylo v roce 2006 a to plus 20,8 stupně Celzia a nejnižší teplotu naměřili v pražském Klementínu v roce 1853 a to minus 8,8 stupně Celzia. Průměr pro tento den je, ale až od roku 1961, od kdy se to sleduje, plus 7,7 stupně Celzia. Tak to bychom měli na úvod vše, a nyní se můžeme směle vrhnout do mediálních vod. Monitor vyplouvá a první kotvu schodíme ve Francii. Začneme s právou a videí ze CNN. Videa vám bohužel zprostředkovat neumím. Zprávu ale vám předat mohu. Její slovenský překlad přinesl CZ24 News. Titulek, video, tohle není Rusko tohle je Paříž. Brutální údery těžkou rukou, zatčení rakouští školáci, amputovaná varlata. Ve Francii pokračují masové protesty proti nepopulární důchodové reformě. Bezpečnostní složky čelí rostoucí kritice organizací na ochranu lidských práv za brutální zásahy proti vlastním občanům. Na internetu kolují videozáznamy, na níž policisté bijí demonstranty obušky. Jednoho muže zbyla policie takovým způsobem, že mu poté musela být amputována varlata. Na ulicích jsou svévolně zatýkáni náhodní kolem jdoucí, včetně 15-letých rakouských žáků na školním výletě, kteří tento týden strávili noc v celé předběžného zadržení. Reportéři bez hranic hovoří o záměrných útocích na novináře. Prezident Macron mezi tím pochválil policii za příkladné jednání. Více než milion francouzů ve čtvrtek demonstrovalo proti nepopulární důchodové reformě, která má mimo jiné zvýšit věk odchodu do důchodu z 62 na 64 let. Navzdory masovým protestům vláda prezidenta Emanuela Macrona návrh prosadila, aniž by o něm hlasovalo národní schromáždění. Brány radnice v Bordeaux byly zapáleny během demonstrace v rámci Národního dne akcí 23. března v Bordeaux na jeho západě Francie. Odbory v zemi svolali generální stávku, do níž se zapojili pracovníci ve školách, na letištích a v ropných rafinerích. Podle americké stanice CNN stávka mimo jiné ochromila pařížské metro a výrazně omezila leteckou dopravu. Kvůli stávce popelářů jsou pařížské ulice již několik dní pokryty zapáchajícími odpadky, které se podle mezinárodního tisku staly symbolem protestů. Na některých místech došlo k násilným střetům mezi nespokojenými občany a policií. Někteří demonstranti podle místních úřadů zapalovali ohně, házeli dýmovnice a ničili majetek. Anglický král Karel III. musel kvůli nepokojům zrušit svou plánovanou cestu do Paříže. Vlna kritiky policie Poté, co se na internetu začala šířit videa zachycující brutální zásahy pořádkové policie, která na mnoha zábrech mlátí demonstranty obušky a hází je na zem, se na francouzskou policii snesla vlna kritiky ze strany různých organizací na ochranu lidských práv. Posun francouzského státu směrem k autoritářství, brutalizace společenských vztahů prostřednictvím policie, násilí všeho druhu a beztrestnost těchto akcí jsou velkým skandálem. Uvedl v pátek Patrick Baudouin, předseda francouzské ligy lidských práv. Aktivisté za lidská práva rovněž kritizovali francouzské bezpečnostní složky za své volné zatýkání náhodných lidí jdoucích po ulici. Policie prý používá taktiku známou v Americe jako kettling, kdy uzavře celou ulici a zatýká všechny lidi, kteří se na ní náhodou nacházejí, bez ohledu na to, zda spáchali trestný čin či nikoliv. Tak to byli například tento týden neoprávněně zatčeni 15-letí školáci z Rakouska, kteří byli na školním výletě ve Francii. Rakouské děti strávili noc ve vazební cele, na Češ musel zasáhnout rakouské velvyslanectví. Jen ve čtvrtek bylo v zemi Galského kohouta zadrženo 450 osob. Prezident Macron následně pochválil bezpečnostní slovšky za to, že jednali příkladně. Podle Deníku Lemon byl muž, který v lednu fotografoval protestní schromáždění v Paříži zmlácen francouzskou policií takovým způsobem, že mu v důsledku toho musela být amputována varlata. Brutální zásah, při kterém policista muže byl obuškem do rozkroku, byl zachycen na videozáznamu. Nevládní organizace Reportéři bez hranic upozorňuje na své volné zatýkání, násilí a zastrašování, kterému novináři pokrývající protesty údajně čelí v ulicích francouzských měst. Reportéři bez hranic vyzývají ministra vnitra Gerarda Darmanina, aby bezpečnostním složkám připomněl jejich povinnost chránit novináře a jejich práva během veřejných akcí, uvedla organizace v prohlášení. Dále uvádí konkrétní případy, kdy francouzští policisté úmyslně napadli novináře. Organizace Reportéři bez hranic důrazně odsuzuje tuto novou sérii násilí a zneužívání policejních pravomocí. Uvedl Christophe Delor, generální tajemník organizace Reportéři bez hranic. Macronovu Francii již kritizovala Rada Evropy, která dohlíží na dodržování lidských práv na celém kontinentu. Ojedinělé násilné činy některých demonstrantů nebo jiné zavržení hodné činy jiných osob během protestu nemohou ospravedlnit nadměrné použití síly ze strany zástupců státu. Tyto činy také nejsou dostatečné k tomu, aby pokojné demonstranty zbavili jejich práva na svobodu schromažďování, uvedla komisařka Rady Evropy pro lidská práva Dunia Mijatovičová. Je povinností úřadů umožnit skutečný výkon těchto svobod tím, že budou chránit pokojné demonstranty a novináře, kteří tyto protesty pokrývají před policejní brutalitou a před násilnými osobami, které jednají v rámci pochodů nebo na jejich okraj, dodala. Západní mainstream mlčí. Na sociálních sítích kolují videa zachycující policejní brutalitu francouzských bezpečnostních složek. Mnozí komentátoři kritizují dvojí metr západních médií, která podle nich nevěnují policejní brutalitě ve Francii stejnou pozornost jako podobným jevům v nezápadních zemích. Masivní protesty proti Putinovi v Rusku, ruské policejní gorily útočí na pokojné demonstranty obušky a bijí je do hlavy a zad. Níchtky tohoto režimu se rozplétají. Počkat, řekl jsem Rusko, myslel jsem Francii, řekl jsem proti Putinovi, myslel jsem proti neoliberální, napsal na Twitteru profesor Anthony Zenkus z Kolumbijské univerzity v New Yorku. Popularita prezidenta Macrona mezi tím podle průzkumu agentury IFOP klesla na rekordní minimum 28 Naposledy byli Francouzi tak nespokojeni se svou hlavou státu během protestů Žlutých vest před čtyřmi lety. Důvodem masových protestů ve Francii je prosazení zákona o zvýšení věku odchodu do důchodu ze stávajících 62 na 64 let. Teď se podíváme do Spojených států a použijeme k tomu zvědavce. Pošlete klauny. Jelenová a Garlán uskutečnili dvě nečekané návštěvy Ukrajiny po sobě. Autor je Filip Giraldi. Někdy mám pocit, že scénář, podle kterého Bidenova administrativa řídí svou zahraniční a národní bezpečnostní politiku, napsal George Orwell – i když si nejsem jistý, zda podle románu 1984 nebo podle farmy zvířat. Možná je to kombinace obojího. Ať tak či onak, pomohlo by to vysvětlit, proč je zde něco vážně špatně. Například na konci února začal kongres, konfrontovaný s dluhovým stropem, diskutovat o omezení systému medikár a sociálního zabezpečení. K tomu se zdá, že se rozvíjí krize bankovního sektoru, takže se ministrině financí Žanet Jelenová rozhodla odjet dělat fotomontáže do Kieva, kde se objímala s ukrajinským prezidentem Volodymrem Zelenským, krátce poté, co mu předala klíče od americké ekonomiky. Vysvětlil Zelenskému, jak Bílý dům během minulého týdne schválil dodatečnou pomoc Ukrajině ve výši 12 miliard dolarů, včetně 2 miliard dolarů pro armádu a 10 miliard dolarů na podporu Zelenského vlády a dalších infrastrukturních potřeb. Americké ministerstvo financí je nyní de facto zdrojem celého ročního rozpočtu ukrajinské vlády. Kromě toho Jelenová pochválně popsala, jak ministerstva financí a zahraničí zavedou nové kolo sankcí proti více než dvěma stům subjektům a osobám s vazbami na ruskou armádu, high průmysl a jeho kovový a těžební sektor. Americké ministerstvo obchodu rovněž prosazuje omezení vývozu materiálu a technologií, včetně polovodičů, které americké společnosti prodávají zákazníkům v Rusku a Číně. Na obhajobu svého velkolepého poslání napsala Jelenová pro vždy úslužný denník New York Times článek, v němž vysvětluje význam Ukrajiny pro Spojené státy. Napsala, že na Ukrajině. Barbarské útoky Ruska pokračují, ale Kiev je silný a svobodný. Hrdinský odpor Ukrajiny je přímým výsledkem odvahy a houževnatosti ukrajinské armády, vedení a lidu. Prezident Volodymyr Zelenský a Ukrajinci však jako první přiznali, že to sami nezvládnou a že mezinárodní podpora je pro udržení jejich odporu klíčová. I jsem v Kijevě, abych znovu potvrdila naši neochvějnou podporu ukrajinskému lidu. Pan Putin spoléhá na to, že odhodlání naší globální koalice ochabne, což mu podle jeho názoru zajistí převahu ve válce, ale mílí se. Jak zde minulý týden řekl prezident Biden: Amerika bude stát na straně Ukrajiny tak dlouho, jak dlouho bude třeba. Ukrajinci bojují o své životy v přední linii svobodného světa. Dnes a každý den si zaslouží neochvějnou podporu Ameriky. Článek Jelenové obsahuje tak velkou lež, že je s podivem, že ji New York Times vůbec otiskli. Když byli američané konfrontováni se scénami brutality a útlaku, vždy se rychle postavili a udělali správnou věc. Naše síla jako národa pramení z naší odanosti ideálů a z naší schopnosti vidět v druhých stejné touhy které oživili náš vlastní boj za svobodu a spravedlnost. Ale pak to doplňuje ujištěním prezidenta Zelenského, který se zavázal, že tyto prostředky použije tím nejodpornějším způsobem. Vítáme tento závazek, stejně jako jeho dlouhodobý program posilování řádné zprávy věci veřejných na Ukrajině. Cože? A zde je verze Jelenové, proč bojujeme? Naše podpora je motivována především morální povinností přijít na pomoc napadenému lidu. Víme také, že jak řekl prezident Zelenský, naše pomoc není charita, je to investice. Američané tedy mají morální povinnost zřejmě až po posílání svých synů a dcer na smrt při podpoře Ukrajiny. A ano, jde o svobodný zpět, demokracii a notoricky známý mezinárodní systém založený na pravidlech. Citoval už někdo Hegel v postřeh, že zahraniční politika administrativy prezidenta Joea Bidena se již opakovala poprvé jako tragédie v Afghánistánu, po druhé jako fraška. Jeden by předpokládal, že se Zelenský cestou do banky smál s pusou od ucha k uchu, když Jelenová zmizela za obzorem aby přivezla peníze a nejspíš už mu jeden z jeho kumpánů kupuje novou vilu na francouzské riviéře, aby doplnil svůj nemovitý majetek. Ale počkejte. Příběh se stal ještě napínavějším následující týden, kdy pana Z opět navštívil téměř neviditelný americký generální prokurátor Merrick Garland, muž, který se může Zelenskému doslova podívat do očí protože jsou oba velice malí. Garland se obecně zabývá pronásledováním běložských supremacistů a vyžaduje, aby se všichni noví zaměstnanci FBI naučili vše o tom, jak identifikovat a pronásledovat antisemity, ale podnikl dvě cesty do Kijeva, aby se setkal s mano a mano, muž proti muži, se statečným bojovníkem v olivovém tečku, který už je blahořečen jako Winston Churchill 21. století. Garland byl ve městě, aby udělal další věc, která podporuje jeho smysl pro právo a pořádek, a to zřídit tribunál, který by zatýkal, stíhal a trestal ruské válečné zločince poté, co Ukrajina vítězně vyjde z konfliktu s nepředstavitelně zným prezidentem Vladimirem Putinem měl by být vytvořen po vzoru norimberských tribunálů, které po druhé světové válce soudili přední nacisty. A Garland se odvolává na útěk své rodiny před takzvaným holokaustem, aby vysvětlil, proč se hodlá osobně podílet na zajištění toho, co označuje za spravedlnost. Mluvčí ministerstva spravedlnosti popsala Garlandovu misi tak, že má v Kijevě osobně potvrdit americký závazek pomoci pohnat Rusko k odpovědnosti za válečné zločiny spáchané při nespravedlivé a nevyprovokované invazi proti svému suverénnímu sousedovi. Garland se během účasti na konferenci nazvané. United for Justice několikrát setkal s prezidentem Volodymyrem Zelenským a představiteli zahraničních orgánů činných v trestním řízení, včetně ukrajinského generálního prokurátora Andrie Kostina. Zelenský upřesnil, že účelem konference bylo pohnat ruské vedení k odpovědnosti za údajná zvěrstva, která prováděla jeho armáda. Hlavním tématem všech těchto setkání je odpovědnost, řekl. Americké ministerstvo spravedlnosti se údajně aktivně podílí na schromážďování důkazů k obvinění Rusů. Během Garlandovy první návštěvy Ukrajiny v červnu 2022 oznámili jmenování Eliho Rosenbauma, prokurátora Úřadu pro zvláštní vyšetřování, známého především stíháním bývalých nacistů který bude řídit americké úsilí o identifikaci a sledování ruských válečných zločinců. Garland, jak se dalo očekávat od někoho, kde je zodpovědný za stíhání zbytku světa, když vybočí z řady, řekl, že není třeba přehánět. Před necelými 12 měsíci začaly invazní ruské síly páchat zvěrstva v největším měřítku v jakémkoliv ozbrojeném konfliktu od druhé světové války. Jsme tu dnes na Ukrajině, abychom jasně a jednotně řekli, pachatelům těchto zločinů nic neprojde. Kromě naší spolupráce s Ukrajinou a mezinárodním společenstvím zahájili Spojené státy také trestní vyšetřování válečných zločinů na Ukrajině, které mohou být v rozporu s americkým právem. Na závěr potvrdil svou naprostou stranickou hloupost, kterou si tolik oblíbili Joe Biden a Tony Blinken, když prohlásil, že Spojené státy si uvědomují, že to, co se děje zde na Ukrajině, bude mít přímý dopad na sílu naší vlastní demokracie. Samozřejmě je v tom více než trocha ironie, nemluvě o vrcholném pokrytectví, protože Spojené státy za posledních 20 let přímo či nepřímo zabili více lidí a zároveň se dopustili více zločinů proti lidskosti, které byly spáchány různými způsoby než kterákoliv jiná země, pochopitelně s výjimkou Izraele, který se v současnosti dopouští zločinů proti lidskosti téměř denně. Je však zajímavé, že obvykle hluchý Bílý dům a Pentagon zřejmě na určité úrovni chápou, že otevřít pandořinu skříňku nemusí být dobrý nápad, pokud jde o válečné zločiny. Minulý týden minister obrany Lloyd Austin odmítl sdílet americké informace o údajných ruských zločinech s Mezinárodním trestním soudem v Hagu. Pentagon blokuje Bidenovu administrativu, aby s Mezinárodním trestním soudem sdíla důkazy schromážděné americkými zpravodajskými službami o ruských aktivitách na Ukrajině, protože pomoc soudu při vyšetřování Rusů by mohla vytvořit precedens který by mu mohl připravit půdu pro stíhání američanů. Washington Mezinárodní trestní soud neuznává, protože se obává, že by se mohl pokusit proskoumat žalostnou bilanci amerických vojenských zločinů v Ázii a Africe. Izrael podobně neuznává soud zhruba ze stejného důvodu. A tak tu máme dva vysoce postavené úředníky Bidenova režimu, kteří se vplížili do Kieva aby poskytli arci zloději peníze a neomezenou morální podporu spolu s příslibem, že další peníze jsou na cestě, stejně jako zbraně a tribunály pro válečné zločiny, které čekají na ty odporné Rusy. A hádejte co? Všechno je to zabaleno jako dobro pro Ameriku. Zní to jako písnička, která se dříve zpívala na místech, jako je Vietnam, Irák a Afghánistán, a bylo to tehdy před divolží, stejně jako nyní. Jelenová měla zůstat doma a starat se o bankovní systém a miliardy dolarů určené pro Zelenského měla vrátit americkému lidu. Pokud chce Garla někoho vyšetřovat, měl by to být Pentagon, zpravodajské služby a kongres. A ano, jeho vlastní FBI. A nezapomeňte, jak se Bidenovi a Clintonovi stali multimilionáři. A pak je tu zničení Nord Streamu. Zvláštní, jak pokaždé, když se v americké vládě a kolem ní převrátí kámen, vypave na povrch něco opravdu smradlavého. A pojďme na druhou stranu zeměkoule, do Moskvy. Je tu ještě jednou zvědavec, ale Pepe Escobar. Si a Putin v Moskvě pohřbili Pax amerikána. V Moskvě tento týden představitelé Číny a Ruska odhalili svůj společný závazek přetvořit globální řád, což je závazek, který dosud nebyl viděn. To, co se právě odehrálo v Moskvě, není nic menšího než Nová Jalta, která se mimochodem nachází na Krymu. Na rozdíl od významného setkání amerického prezidenta Franklina Roosevelta, sovětského vůdce Josefa Stalina, a britského premiéra Winstona Churchilla na Krymu ovládaném Sovětským svazem v roce 1945. Je to však poprvé za posledních pravděpodobně pět století, kdy globální agendu neurčuje žádný politický vůdce ze západu. Čínský prezident Xi Jinping a ruský prezident Vladimir Putin nyní řídí multilaterální a multipolární show. Západní zastánci výjimečných situací si mohou naříkat, jak chtějí. Na velkolepé optice a podstatě tohoto rozvíjejícího se světového řádu, zejména pro země globálního jihu, to nic nemění. To, co si a Putin zamýšlejí, bylo podrobně vysvětleno před jejich summitem ve dvou komentářích, které napsali sami prezidenti. Jako vysoce synchronizovaný ruský balet byla Putinova vize vyložena v čínském deníku People's Daily a zaměřila se na partnerství spjaté s budoucností, zatímco Siova vize byla zveřejněna v ruském deníku Russian Gazette a na internetových stránkách RIA Novosti a zaměřila se na novou kapitolu spolupráce a společného rozvoje. Hned na začátku samitu přivedli projevy si a Putina dav na to k hysterickému šílenství hněvu a závisti a mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharovová dokonale vystihla náladu, když poznamenala, že západu teče pěna od úst. Titulní strana ruského deníku v pondělí byla ikonická. Vedle Siova článku se objevila titulní strana Putin projíždí Mariupolem osvobozeným od nacistů a povídá si s obyvateli. To byla ve stručná odpověď Moskvy na washingtonskou senzaci s MQ9 Rapper a na klokaní v soudní šaškánu Mezinárodního trestního soudu. Pěňte si u úst, jak chcete. Na to je v procesu důkladného ponížení na Ukrajině. Během prvního neformálního setkání spolu si a Putin hovořili nejméně čtyři a půl hodiny. Na závěr Putin osobně doprovodil Sia do jeho limuzíny. Tento rozhovor byl skutečnou událostí. Mapování linií multipolarity, která začíná řešením pro Ukrajinu. Předvídatelně došlo k velmi malému úniku informací ze strany šerpů ale v poměrně významnému úniku informací došlo při hloubkové výměně o Ukrajině. Putin zdvořil zdůraznil, že respektuje čínský postoj vyjádření v pekinském 12-bodovém plánu řešení konfliktu, který Washington zcela odmítl. Ruská pozice však zůstává železná. Demilitarizace, ukrajinská neutralita a zakotvení nových skutečností na místě. Současně ruské ministerstvo zahraničí zcela vyloučilo roli USA, Velké Británie, Francie a Německa v budoucích jednáních o Ukrajině. Nepovažuje je za neutrální prostředníky. Multipolární pečvorková přikrývka. Tady na vysvětlenou. Pečvortová přikrývka je přikrývka, ve které se horní vrstva může skládat z kusů látky sešitých dohromady tak, aby tvořili design. Zde myšleno obrazně. Další den byl ve znamení obchodu od energetické a vojensko-technické spolupráce až po zlepšení efektivity obchodních a ekonomických koridorů procházejících Eurázií. Rusko je již nyní na prvním místě jako dodavatel zemního plynu do Číny, předstihlo Turkmenistán a Katar a to převážně prostřednictvím 3000 km dlouhého plynovodu Power of Siberia, který vede ze Sibiře do severovýchodní části provincie Heliogjingyang a byl spuštěn v prosinci 2019. Jednání o plynovodu Power of Siberia 2 přes Mongolsko rychle postupují. Čínsko-ruská spolupráce v oblasti špičkových technologií se zvýší. 79 projektů za více než 165 miliard dolarů. Vše od skapalněného zemního plynu LNG po stavbu letadel, výrobu obráběcích strojů, kosmický výzkum, zemědělský průmysl a modernizované ekonomické koridory. Čínský prezident výslovně uvedl, že chce propojit projekty nové hedvábné stezky s euroasijskou hospodářskou unií. Toto propojení BRI, což je globální strategie rozvoje infrastruktury přijatá čínskou vládou v roce 2013, a euroasijskou hospodářskou unii, je přirozeným vývojem. Čína již s Eurazijskou hospodářskou unii podepsala dohodu o hospodářské spolupráci. Nápady ruského makroekonomického iberstratéga Sergeje Glazieva konečně přinášejí ovoce. V neposlední řadě se objeví nová snaha o vzájemné zúčtování v národních měnách, a to mezi Azií, Afrikou a Latinskou Amerikou. Pro všechny praktické účely Putin podpořil roli čínského juanu jako nové obchodní měny, zatímco probíhají složité diskuze o nové rezervní měně kryté zlatem a nebo komoditami. Tato společná hospodářská obchodní ofenzíva souvisí s koordinovanou rusko-čínskou diplomatickou ofenzívou, jejíž cílem je přetvořit rozsáhlé oblasti západní Asie a Afriky. Čínská diplomacie funguje podobně jako matrjošky. Pokud jde o předávání jemných sdělení, není zdaleka náhodné, že siova cesta do Moskvy se přesně kryje s 20. výročím amerického šoku a strachu a nezákonné invaze, okupace a zničení Iráku. Současně den před příjezdem si do Moskvy přijelo více než 40 delegací z Afriky aby se zúčastnili parlamentní konference Rusko-Afrika v multipolárním světě, která je přípravou na druhý summit Rusko-Afrika v červenci příštího roku. Okolí Dumy vypadalo jako za starých časů hnutí nezúčastněných zemí, kdy většina Afriky udržovala velmi úzké antiimperialistické vztahy se Sovětským svazem. Putin si vybral právě ten okamžik, aby odepsal více než 20 miliard dolarů afrického dluhu. V západní Azii jednají Rusko a Čína zcela v souladu. Zbližování Saudské Arábie a Iránu ve skutečnosti nastartovalo Rusko v Bagdádu a Ománu a právě tato jednání vedla k podpisu dohody v Pekingu. Moskva rovněž koordinuje jednání o zblížení Syrie a Turecka. Ruská diplomacie s Iránem, který má nyní status strategického partnerství, se drží na samostatné kolej. Diplomatické zdroje potvrzují, že čínská rozvědka si je díky vlastnímu vyšetřování plně jistá Putinovou obrovskou popularitou v celém Rusku a dokonce i mezi politickými elitami země. To znamená, že spiknutí typu změny režimu nepřipadá v úvahu. To mělo zásadní význam pro rozhodnutí si a Chung u ústředního štábu čínských stranických a státních úředníků, vsadit na Putina jako důvěryhodného partnera v příštích letech. Vzhledem k tomu, že může kandidovat a vyhrát příští prezidentské volby, Číně jde vždy o kontinuitu. Samit si Putin tak definitivně spečetil, že Čína a Rusko jsou dlouhodobými komplexními strategickými partnery, kteří jsou odhodláni rozvíjet vážnou geopolitickou a geoekonomickou soutěž s upadajícími západními hegemony. To je nový svět, který se tento týden zrodil v Moskvě. Putin je již dříve definoval jako novou antikoloniální politiku. Nyní je rozvržena jako multipolární mozaiková deka. V demolici zbytků Pax Americana není cesty zpět. Změny, ke kterým nedošlo za posledních sto let. Socioložka Janet Abu Lungova podala v knize Before European Hegemony The World Systems pečlivě vystavený příběh, který ukazuje převládající multipolární uspořádání kdy Západ zaostával za Orientem, později se Západ dostal dopředu jen proto, že Orient byl dočasně v rozkladu. Možná jsme svědky podobného historického posunu, který se odehrává v důsledku oživení konfucianismu, to je úcta k autoritám a důraz na sociální harmonii, rovnováhy, která je vlastní Tao, a duchovní síly východních pravoslaví. Jedná se o vskutku, o civilizační boj. Moskva, která konečně přivítala první slunečné jarní dny, poskytla tento týden nadživotní ilustraci týdnů, v nich se dějí desetiletí ve srovnání s desetiletími, v nich se neděje nic. Oba prezidenti se rozloučili dojemným způsobem. Si. Nyní dochází ke změnám, ke kterým nedošlo sto let. Když jsme spolu, jsme hnací silou těchto změn. Putin, souhlasím, si opatruj se, drahý příteli. Putin, šťastnou cestu. Na úsvit nového dne ze zemí vycházejícího slunce do euroazijských stepí. A pojďme domů. V pátek 24. uplynulo 24 let od začátku bombardování tehdejší Jugoslávie ze strany Severoatlantické aliance. Vojenská akce, za kterou silně lobovaly Spojené státy v čele s tehdejší americkou šéfkou diplomacie Madeleine Albrightovou, známou jako Krvavá madla, stála život kolem dvou a půl tisíce civilistů, z toho 81 dětí. První bomby, které začaly toho dne po osmé večerní hodině padat na Bělehrad, dopadly také na budovu porodnice. V Praze v Mostecké ulici před velvyslanectvím Srbska se k výročí bombardování Jugoslávie sešlo schromáždění k projevení sympatí Srbsku a uctění památky obětí tohoto, jak se vžilo rčení humanitárního bombardování. Na tomto schromáždění promluvili mnohé známé osobnosti, mimo jiné i Lenka Procházková. Její projev vám nyní přináším. Volba mezi odvahou a zbabělostí Povinností slušného člověka žijícího v hanebné době je zanechat svědectví určené pro budoucnost. Roman Roland Jenomže k polepšení našeho vezdejšího světa to nestačí. Svědectví slušných lidí o hanebné době poslané napříč časem do budoucna zasáhnou zase jen srdce slušných lidí a těch je v politice vždy příliš málo. Předpokládám, že všichni členové české vlády, kteří v nočním březnovém zasedání roku 1999 Hlasovali o tom, zda povolí průlet bombardérů směřujících na Bělehrad vzdušným prostorem naší republiky. Znali humanistický odkaz evropských umělců a intelektuálů, ale pouze tři ministři ten odkaz přijali za součást svého svědomí a hlasovali proti průletu. Jistě i tehdejší český prezident a světově proslulý dramatik znal dílo Roména Rolána. A přesto bombardování přátelené slovanské země neodsoudil a dokonce mu přisoudil humanitární povahu. Z tohoto příkladu je zřejmé, že zanechávat svědectví určená pro budoucnost nestačí a že slušní lidé žijící v dnešní hanebné době musí měnit už přítomnost. Svými činy. Každý podle svých možností a v napojení na další kruhy. Jinak řečeno, Nastal čas na domácí odboj. Ten je zakotven i v naší ústavě. Když selhávají demokratické instituce státu a jejich představitelé kolaborují s cizí mocností, je odpor a odboj proti ním povinností, která nesnese odklad. Svědectví pro budoucnost určitě se píšeme taky, ale až poté, co tu budoucnost zachráníme. Teď není čas na romány o tom, že dobří lidé ještě žijí. Teď musíme psát letáky, petice, otevřené dopisy a reportáže, pořádat konference a besedy, učit své děti starým pravdám, které jim ve škole zamlčují. Nesmíme zapomínat ani na své staré rodiče a přátele, kteří dožívají v beznaději a v zoufalství z toho, že svět, který pomáhali postrkovat k lepšímu, se jim před očima hroutí. Máme svatou povinnost i k našim mrtvým předkům. To nebyli zbabělci a kolaboranti, když dokázali udržet český národ, jeho jazyk, kulturu a ideál o české státnosti po stovky let. Poloha naší země nakřižovat se vlivů a cizích zájmů je dědičnou osudovou výzvou. Pokud to dnes vzdáme, Západ nás oplakávat nebude. Ale pokud tu výzvu přijmeme po vzoru našich předků, můžeme ještě mnohé z tohoto mizejícího světa zachránit. Především obnovit víru v to, že pravda nakonec zvítězí, zachovat naši rodnou řeč, národní kulturu a přátelství s podobně osudem zkoušenými národy, jako je národ Srbů. Přátel si každý člověk, a tedy i náš národ, vybírá. Je to vztah prověřovaný a spevňovaný časem. Režimy přicházejí a odcházejí, ale přátelství národů zůstává. Nepřátelé Srbů a Čechů nikdy nepochopí, že jejich vyděračské smlouvy, příkazy a zákazy a ani smrtonosné zásahy nemůžou zničit naše přátelství. Český národ své srbské přátele nezradil, on nedal souhlas ke vstupu země do NATO a většina českých občanů odsuzuje bombardování Jugoslávie jako zločin. Nestačí ale oplakávat oběti vraždění. Naše každoroční schromáždění zde před srbskou ambasádou v Praze má po každé význam přísahy, že tento zločin na přátelském národě nebude v Čechách nikdy zapomenut. I děti našich vnuků musí vědět, co strašného se rozpoutalo 24. března 1999 a do jakých tenat Českou republiku zavlekla spojenecká smlouva s agresorem. Důsledky hanebného politického kalkulu na naše životy denně cítíme a připadáme si už jako nežádoucí cizinci ve své vlastní zemi. Předpověď Slobodana Miloševiče, vyslovená už v 90. letech, o státech s omezenou suverenitou, se začíná naplňovat. Sami vidíme, že hlavním úkolem loutkové vlády, která je pod vlivem zahraničních sil, je ničení národního sebevědomí, ničení vlastních dějin, národních symbolů a tradic a nakonec i rodného jazyka. V jaké fázi jsme dnes a co musíme dělat, abychom toto proroctví odvrátili? Především musíme poznat a uznat pravdu. A pokud vládní média lžou, musíme k té pravdě hledat jiné cesty. Nechceme-li být pouhými diváky vlastního osudu, musíme po cestách pravdy jít, i když jsou označeny varováním pozor dezinformace. Není to poprvé, kdy jediné, co nám zbývá pro zachování národa pro budoucnost, je občanský odboj. Ale možná je to naposledy, co ještě máme možnost volby mezi odvahou a zbabělostí. Statečnost sebů budiš nám příkladem. A k tomuto projevu přidám něco, nad čím zůstává rozum stát. Nad čím se normálnímu smrtelníkovi zdvihá žaludek. Zůstal jsem v šoku, když jsem si přečetl prohlášení jakéhosi rakouského aktivisty Gintra Ferlingera, který vyzval k demolici pomníku věnovanému zmíněným 1.80 dětským obětem bombardováním. Vyzývám k odstranění antinato památníku v Bělehradě a jeho nahrazení pomníkem pro NATO a paní Madlen Orbajtovou ve stejné pozici v centru Bělehradu, prohlásil Fellinger, který aktivně lobuje za přijetí Kosova do EU a opakovaně vyzývá Srbsko, aby svou jižní provincii Kosovo a Métohy je uznal za samostatný stát. Pomník, který je uveden nápisem Byli jsme děti, podle něho překrucuje fakta. Rakouský aktivista má podle srbských médií albánské kořeny a dokonce tvrdí, že Olbrejtová osvobodila Srbsko tím, že lobovala za jeho bombardování. Tenhle Rakušan, jestliže toto prohlašuje, tak neváhám říci je nejen rozumům dlého, ale je to osoba veskrze nestydatá a odpudivá. Co to je za příšerné monstrum, když vyzývá k zbourání pomníku zavražděných dětí, protože naházet bomby na hlavy dětí nelze nazvat jinak než vraždou. Nabízí se otázka, zda to není duševní porucha. A takoví lidé by měli trávit svůj čas na uzavřeném oddělení a ne se prezentovat na veřejnosti. Nevím, zda má děti, ale docela by mě zajímalo, jak by se cítil jako rodič, Jehož dítě bylo zabito, vlastně zavražděno, navíc humanitárními bombami. Ale co se nad tím pozastavují? Takových zrůd, jako je on, je v poslední době ve světě přehršel a zejména se přemnožili v Evropě, o Severní Americe ani nemluvě. Je skvělé, jak si tahle banda notuje: bombardovali porodnici. A teď si hrají na mírotvůrce na Ukrajině. Blížíme se ke konci dnešního monitoru a na řadě je nekorektní féton. Máme skvělého ministra spravedlnosti, protože má v první řadě na mysli blaho občanů tohoto národa, ostatně jako celá naše a ukrajinská vláda. Ostatně i proto má přezdívku Don Pablo. No a tenhle Don Pablo nám mimo jiné sdělil, že například postup koalice ve sněmovně ohledně valorizace důchodů byl v pořádku. A nakonec to též tvrdí i o svých dotazech žalobcům ohledně brněnské bytové kauzy. No a proč ne, vždy tyto končiny zná jako své boty? A nakonec jeden novopečený ministr je také tam odtud. Ovšem to nejzajímavější, co jsme z jeho úst slyšeli, je to, že poslanec Marek Benda z ODS jak jinak by byl dobrým ústavním soudcem, ale že s premiérem nebudou prezidentovi do ústavního soudu nikoho navrhovat. Když jsem si tohle přečetl, tak jsem potom musel skoro hodinu pucovat monitor a klávesnici, protože mi hernek tak nějak samovolně vyskočil z ruky a kafe bylo na monitoru a Loger seděl v klávesnici. Když jsem zase uvedl počítač dochodu, tak jsem se dozvěděl, že nebudou aktivně prezidentovi dávat žádná jména, že prý z toho nebudou dělat nějaký politický obchod, ale mají představu, aby byl ústavní soud složen z různých právnických profesí, pestrost především. Tou je asi i bendova 30-letá profese politika. Nebo někdo ví, že by někdy dělal něco jiného? No, dělal. Prostě byl poslancem. A určitě ho to baví. Ale pokud jde o Marka Bendu, kdyby byl navržen prezidentem, tak říkám, tedy ne já, to říká Blažek. Mohl by být kvalitním ústavním soudcem, protože sečtělostí by tam měl Benda co říci a co chránit, tedy konzervativní hodnoty. Možná měl ještě dodat, já si také myslím, že by se nejlépe vyjímal na postu po Richeckém, protože když komedie je tak pořádná, aby naši voliči, a to i voliči zbytku naší pěti demolice, mohli hýkat blažeností. Když jsem to dočetl, tak jsem si položil otázku. Na ty novináře fakt není spolehnutí. Jak je sakra možné, že tenhle tak pěkně připravený článek zase utekl o týden dřív, protože apríl je až za týden. Jen si tak říkám, netvrdil snad někdo, že na ústavní soudu se pracuje. A viděl někdy někdo bendu juniora pracovat od té doby, co jej benda senior hned po plišáku zapomněl ve sněmovně. Benda a práce, no dovolte. To je asi něco jako vegan a prasečí zabíjačka. Jo a jen malá poznámka k tomu Blaškovu tvrzení o pestrosti profesí. To by tam mohli dát třeba pana Kájinka. Ten má se soudnictvím víc zkušeností než tenhle Mareček. Inu, už je to tak? Nebo už je to tady? Dlouholetá praxe v soudnictví, kvalitní vzdělání z plzeňských práv a tudíž titul Juder obhájený před Kindlem – a nesčetné množství erudovaných článků v odborné literatuře, to vše pana Bendu přímo předurčuje do role ústavního soudce. Z předchozího je naprosto zřejmé, že je to člověk schopný, lépe řečeno schopný všeho, tedy kromě práce. Jak vidno v tomto státě, už je možná každá zvrácenost. Na druhou stranu jsem optimista a díval bych se na to pozitivně – je to jediná možnost, jak ho konečně dostat ze sněmovny, i když z pohledu této země je to zvláta do ještě většího bláta. Ovšem mohl by to být první krok k rozšíření ústavního soudu na 120 nebo lépe aby byli v lichém počtu 121 člení kolektiv trafikantů když už z toho spolku začali dělat třetí komoru parlamentu. Říká se, kdo nic nedělá, nic neskazí. Bylo by dobré, až ho tam posadí, kdyby nic nedělal, což by byla jediná podmínka pro zvýšení jeho platu. Protože jak říká jedna hláška, dej blbovi moc a vymyslí lejstro a ta je navíc umocněna rčením, že srážka s blbcem je horší než třídní nepřítel. Co říci závěrem? Všimněte si, jak nám podsouvají, že Benda by byl dobrý ústavní soudce už nás na to pomalu připravují, že se jim stane. A až se to stane, tak spousta lidí si řekne, no jo, vždyť oni to říkali. Něco alá Pavel. Je to takový maličký nástřel. Benda by mohl. Za nějakou dobu přijde další článek na stejné téma a pak další a další a pak se probudíme v nějaké časové nouzi samozřejmě a hle, Benda je ústavní soudce, a potvrzuje všechny rychetské podrazy a podle potřeby znovu upravuje nebo zdokonaluje volební zákon tak, že už vlastně žádné volby potřebovat nebudeme. A to, co nám tu vládne teď, bude vládnout na věčné časy a nikdy jinak. Další Overtonovo okno se pootevírá. Marečku, položte to pero. A klidně si mě kritizujte. Jsme před úplným koncem dnešního monitoru a já tu mám pro vás jednu, řekl bych, důležitou informaci. V sobotu po Velikonocích, tedy 15. dubna, se koná, tak jako každý rok, pochod po stopách pochodů smrti z roku 1945. Tachov, Studánka, Lesná. Podtitul může znít Pojďte s námi cestou, kde umírali vězni koncentračních táborů. O těchto pochodech smrti jste mohli poslouchat na svobodném rádiu čtení z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Pokud toto čtení někdo neslyšel a bude mít o něj zájem, může si jednotlivé díly dohledat v archívu svobodného rádia. Letošní pochod začíná onoho avizovaného 15. dubna v 10 hodin v Tachově u Mojly, kde leží 232 obětí pochodů smrti. Ty byly exhumované z míst hromadných hrobů, z nichž u některých bude zastávka. Studánka, písařová vesce či lesná. Po této trase prošly pochody smrti, dva pochody smrti první z koncentračního tábora Buchenwald přijel 13. dubna 1945 na Tachovské nádraží. Stráže SS pak hnali vězně pěšky do koncentráku ve Flossenbirku a nemilosrdně je po cestě likvidovali. Za devět dnů na to následoval další pochod smrti z koncentračního tábora Lengenfeld a Cvikov, který už ale do Flossenbirku nedošel. Cestou budou odhaleny dva nové infopanely pochodů smrti na Tachovsku. První bude stát v parku nedaleko Tachovského nádraží, kam 13. dubna 1945 dorazil vlak z koncentračního tábora Buchenwald. Z původních 4,5 tisíce zůstala ve vlaku jen asi polovina vězňů. Druhý infopanel bude odhalen před Urnovým hájem, kde je pomník a největší masový hrob v České republice. Bylo zde v dubnu 1945 upáleno na 600 obětí Buchenwaldského transportu smrti. Pochod od Mohyly, jak jsem ji řekl, začíná v 10 hodin a pokračuje přes Tachovské nádraží a Urnový háj do Studánky a dále na Písařova Vesce. A bude končit v obci Lesná přibližně o půl třetí. Délka trasy je asi tak 21 kilometrů. Od cíle v Lesné pak bude zajištěna autobusová doprava. V loňském roce jsem na tento pochod v monitoru upozornil a měl to potěšení se tam potkat i s posluchači svobodného rádia. Věřím, že stejné potěšení budu mít i letos. A navrch tu mám ještě jednu informaci. Letošního pochodu po stopách pochodů smrti z roku 1945 se zúčastní také spisovatelka Lenka Procházková a europoslanec doktor Ivan David. Tím dnešní monitor končí. Od jeho mikrofonu ze studia Kali Svobodného rádia se s vámi loučí a na zítřejší setkání se těší, Ovšem dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou,